Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Důstojný Otče superiore, drazí primiciante, drazí spolubratři v Kristu, drazí věřící. Druhý verš Žalmu 88. charakterizuje velmi trefně to, co je typické pro katolické kněžství. Katolické kněžství je na prvním místě výrazem Božího milosrdenství. Bůh činí kněze pramenem svého milosrdenství, které nám dává ve svém synu, v jeho nejsvětější oběti. Oběť Kristova se stává na nás účinnou, především skrze svátosti, a udělování svátosti je podstatou kněžství. Kněz obětuje oběť Kristovu, v jeho moci odpouští hříchy a uděluje milosti. Sacerdos, tedy sacra dans, dávající svaté. Kněz nedává věřícím svoji svatost. To by byl velice bídný dar. Nýbrž svatost Kristovu. A proto a v ní se musí posvětit sám a posvěcovat v ní i svěřené duše. Kněz je pro hominibus constituitur. Je ustanoven pro lidi, jak učí svatý Pavel. Každému knězi jsou svěřeny nesmrtelné duše, za které zodpovídá a z péče o ně bude vydávat jednou počet před soudem Kristovým. A čím výše kněz v církevní hierarchii stojí, a čím více je mu svěřeno, tím to bude mít těžší, protože bude skládat účty z péče o větší počet duší a i z péče o svěřené kněze, z toho, jak se staral o jejich duchovní a u kněží i pozemské blaho do té míry, do jaké je mu to svěřeno. Kněz je nositelem milosrdenství Božího. Proto si věřící nevybírá a nemá právo z tohoto milosrdenství někoho vylučovat z osobních ohledů. Všechny duchovní obce, které jsou mu svěřeny, jsou a musí být předmětem jeho otcovské lásky a péče o jejich spásu, i ty, jejichž pastorace mu nebude vždy lehká. To ovšem neznamená nějakou sentimentalitu a nezřízenou náklonost k některým věřícím, tak jak kněžství nepatří. Ta naopak stát se rozděluje a je zdrojem mnoha zla. Neznamená to ani neschopnost kárat zlořády, napomínat a rozhodovat tam, kde to po právu knězi přísluší. Katolický kněz je ex officio ze svého úřadu zvěstovatelem a svědkem pravd hospodinových. To je ta druhá půlka citovaného verše 88. žalmu. Kněz je povinen vydávat svědectví pravdě před těmi, kteří jsou mu svěřeni. Proviněním by nebylo pouze klamání věřících, ať už ze slabosti, lidské bázně či falešných ohledů, ale i zamlčení pravd víry nutných ke spáse a zanedbání poučení o věcech, které jsou důležité pro uchování si víry a církevního smýšlení. Kněz má k tomuto milost pro ty, kteří jsou mu svěřeni. Po nikom z nás není žádáno, abychom spasili celý svět, abychom spasili celou církev, řídili celé bratrstvo, cizí distrikty, jiné prioráty a zasahovali do cizích kompetencí. Ale každý z nás bude vydávat počet z toho, co mu konkrétně bylo svěřeno. A bývá často jevem, že ti, kteří nezvládají sobě svěřené úkoly nebo se o ně nestarají, se nejraději zabývají pak cizími věcmi. Naše vlast procházela a prochází obdobími, které nejsou z různých důvodů svědectví o plnosti víry příznivá. Ve svém životě jsme poznali mnoho kněží a někteří ještě žijí, kteří v době komunismu riskovali nejen věznění a nemožnost veřejného výkonu kněžství, ale i oběť života pro vyznávání plnosti víry. Byli i ti, kteří pro víru prolili mučednickou krev, ale přesto se nelekli svých pronásledovatelů. Tito všichni jsou naším příkladem ve svých snostech, ty se snažme s Boží pomocí a s pomocí Matky Boží ve snostech následovat jejich věrnost. Byli ale i ti, kteří se zalekli,
šli se svou kompromisů a dokonce i ti, kteří církev zradili. Tito všichni se nechali regulovat komunistickým režimem v mírovém hnutí a později v Pacem in Terris. Někteří dokonce spolupracovali se státní bezpečností. I když se na ně chceme dívat milosrdně, pokud v ústraní prací pro církev činí pokání, ti naším příkladem být v tomto nesmí. Jsou nám však varování ve svědectví o lidské slabosti, před kterou se musíme mít ve svém kněžském životě velmi na pozoru. Ovšem pádem komunismu pro následování pravdy Hospodinovy nekončí. Začíná se v plnosti naplňovat revoluce koncilu, liberální revoluce v církvi a společnosti, která se zmáhá dosud a působí ještě mnohem ničivěji než komunismus. Nebezpečí přichází zevnitř církve, od katolických hierarchů, od samého papeže. Také proti této revoluci se i v naší vlasti postavili někteří kněží, neměli však dostatek možností zajistit pokračování věrnosti tradici. Ale zanechali nám alespoň duchovní dědictví a svůj příklad, které nám umožnili na jejich věrnost navázat. Paní Bílková, která pozvala kněze našeho kněžského bratrstva, a někteří z našich prvních věřící byli právě pozitivně ovlivněni důstojným pánem Juránkem, Weidrechem, Minstrem a dalšími, kteří právě nikdy nom ten nový obřad nepřijali. Pro mne například důstojný pan Minstr znamenal první setkání s tradičním ritem. Jako pro bohoslovce pro mne bylo vždy duchovní podporou setkání se vždy věrným důstojným panem farářem Miklem ve Skoroticích. Za uchování tradice a její rozvoj, jak ho vidíme dnes, vděčíme pak ale v plnosti v naší vlasti mimořádným způsobem našemu zakladateli monsignorovi Marcelu Lefebvreovi, který byl mužem boží prozřetelnosti, vydal svědectví o učení církve Tradidi quod et accepi. Právě předal nám poklad zjevené pravdy uchovaný v 2000leté tradici církve. A nejen to, uchoval nám i nástroj k předávání a šíření tohoto pokladu. Katolické kněžství, a to tím, že vysvětil své nástupce, 4 v plnosti katolické biskupy. Tito biskupové nemají sice ze svého svěcení hierarchickou jurisdikci, tu mají řádní představení našeho kněžského bratrstva, ale vykonávají pontifikální obřady. Na prvním místě světí kněze. A zanechal nám v nich také nástupce apoštolů, kteří jsou svědky víry pro celou tradici. Předal jim právo trůnu, které světícím biskupům nepřísluší. Tím právě vyjádřil, že jsou pro tradici učiteli a svědky víry. V tom jim také naši novokněží při kněžském svěcení slibují věrnost, což je také naše specifikum, zavedené naším zakladatelem. Jinak se slibuje před biskupem věrnost buď diecéznímu biskupovi nebo představenému institutu či řádu. Naše drahé kněžské bratrstvo i všechny spřátelené komunity jsou pro nás záchranným člunem v církvi, rozbouřené modernismem a liberalismem, které zachvátily církev v bouří koncilu a působením nevěrných papežů, včetně současného. Byl to právě monsignor de Galarreta teď při svěcení kněžském, který zmínil, a je to poprvé v dějinách církve, že byl heretik jmenován strážcem víry, byl jmenován prefektem Kongregace pro nauku víry. To je v určitém slova smyslu nejhlubší pád v církevních dějinách. To jsou velká nebezpečí pro víru a katolické smýšlení. Zůstáváme proto věrní dědictví našeho zakladatele, našemu kněžskému bratrstvu a principům, na kterých je zbudováno, a modleme se za ně. Jen tak nám zůstane poklad plnosti pravdy uchovat. Drahý primiciante, opustil jste moderní kruhy, abyste mohl být knězem v plnosti katolické víry, abyste mohl vydávat svědectví této víře. Nejen vy, touto cestou prošli všichni čeští kněží tradice.
Nepřišli jsme k tradici z osobních důvodů, opustili jsme i mnohaletá přátelství a nechali jsme za sebou i lidi čestné a lidsky dobré, kteří nám však neporozuměli, naši cestu nepochopili. Přišli jsme, abychom byli věrni plnosti zjevené pravdy, jejíhož poznání se nám nezaslouženě díky nesmírné milosti Boží, přímluvě Panny Marie, jíž jsou naše země zasvěceny a zásluhami našich národních svědců a zbožných předků dostalo. Ať vám dá Bůh milost, ať nám všem dá milost, abychom věrní této pravdě Hospodinovi jednou i umírali. A prosme, ať nás nebeská matka, matka kněží, v životě i smrti v této věrnosti ochraňuje. Amen. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Amen.